a pánové, dneska vám zodpovím vaše nejčastější dotazy, které na mě pořád máte. Kdy bude nový PlayStation versus Xbox? To já sám nevím, samotná tvorba je velmi složitá, do toho ještě streamuju, pařím hry a hlavně chodím do práce. Veškeré novinky o nových epizodách naleznete na mé facebookové stránce, anebo tady na YouTube, přímo je tady taková kolonka Community, kterou když navštívíte, zrovna se tam strčil trailer na novou chystající se epizodu. Třeba tam dám i datum vydání, kdo ví? Jak se jmenuješ, kde bydlíš, kolik je ti let? Tak pánové, dospělí i mladí, rozhodně nebudu sdělovat své informace už proto, že nechci, aby hejtři věděli, kam mají střelit své rakety, aby mě mohli odstřelit. To rozhodně nechci. Víte, určitá váha soukromí má svoji vlastní cenu. Kdy pojedete s Nixem do Hofu? No tak s Nixem plánujeme, že tam ještě jednou zajedeme, ale natáčet tam vlog jako takovej to už asi nebudeme, protože jsme to dělali mnohokrát, už jste to okoukali, vlastně nic nového tam není, nic se za tu dobu nezměnilo. Maximálně tam natočíme tak nějaký gesture joke nebo nějaký to video, ale prostě víte co, už je to ohraný, měli bychom se porozhlédnout po novém poli, po nových věcech k natáčení. Kolik máš videoher a jaké? Videoher mám mnoho. Nemluvě o těch, co jsou tady za mnou, ještě tady na police jsou nějaké hry na PlayStation 3, 4, 5, 1, totiž 1, 2, 3, to je jedno, sorry. Každopádně teďka si zapauzujte video, abyste si to mohli v klidu prohlédnout. Později, až budu mít lepší mikrofon, tak vám natočím každou hru zvlášť a něco o ní povím i. Budeš hrát Fortnite? Fortnite jsem hrál dvě série a už mě to zkrátka omrzelo, už mě to nebaví. Víte, já nevydržím dlouho u jedné hry, nevydržím celou dobu hrát jednu a tu samou hru, to je totiž to samé jako chodit do práce a to zkrátka člověka omrzí. I práci musíte občas vyměnit. Každopádně se mluví o 8. sérii, že by tam měly být nějaký draci, tak se tam snad ještě podívám, ale jinak tomu moc nevěřím. Spíš mě uvidíte hrát Resident Evil 2, Death Stranding, Days Gone. V podstatě to vypadá, že budu celý rok na PlayStationu. Než Fortnite, to mě spíš uvidíte pařit PUBG. Jak se má Maty? Maty se má dobře, myslím. Teda, aspoň si nestěžoval. Dámy a pánové, to by stačilo na první ask. Doufám, že jsem zodpověděl ty nejčastější dotazy, kdyby ne, napište do komentů a možná natočím druhý díl. Takže lidi, uvidíme se u streamu a těšte se i na nové epizody Jester Joke a PlayStation versus Xbox. Zdarec! Děkuji vám za shlednutí tohoto videa. Na závěr bych chtěl ještě oznámit, že herní streamy od teďka probíhají na kanále Jester Krmelec Stream a to z toho důvodu, že nechci na svém hlavním kanále zase dostat ban. A s tímto se s váma prozatím loučím. Uvidíme se u příštího videa. Nazdar!